pondělí 21. se od 17 hodin konala ve vzdělávacím centru Planeta Hlinsko přednáška Vladimíra Sochy Rekordy živé přírody. Vladimír Socha začal náhledem do hluboké historie druhohorami, které jsou známé jako období plazů a tím pádem i dinosaurů obřích rozměrů. Své povídání prokládal příklady a zajímavými fotografiemi. Jako dobrovolník se zúčastnil vykopávek pozdně křídových dinosaurů v americké Montaně. Z období druhohor postupně přešel až do současnosti, kde zmínil další z obřích obratlovců, kytovce ze třídy největších savců. A od nich pokračoval k dalším rekordům živé přírody. Vladimír Socha je český publicista, autor populárně naučné literatury, překladatel, podílí se také na překladech a odborné korektuře různých knižních publikací, především o dinosaurech. Je znám jako popularizátor paleontologie i dalších přírodních věd. V současnosti působí jako kulturně vzdělávací pracovník na Hvězdárně a planetáriu v Hradci Králové. Přednáška v Hlinecké planetě posluchače bavila, Vladimír Socha zodpověděl spousty dotazů a posluchači odcházeli domů bohatší o zajímavé poznatky. Další přednáška, kterou vzdělávací centrum Planeta připravuje, bude už v úterý 5. listopadu. Tentokrát na téma Všechny barvy Kanady, o kterých pohovoří cestovatel Vladimír Lemberg. Svět jeskyní a propastí se speleologem Romanem Mlejnkem můžete navštívit v pondělí 2. prosince a v pondělí 13. ledna vás v Planetě čeká přednáška Měsíc stále neznámý, kterou vás provede astronom Pavel Gabsdyl.